Jindra, z gratulace k hat-triku. Kontrolní otázka, kdo myslí, že naposledy za Teplice dal v soutěžním utkání hat-trik? Díky. Tak to vůbec nevím já. A jeden Mahmutovič, už je to 5 let, dneska ty, tak jaký to byl hat-trik? Byl snadný nebo naopak byl těžký? Nevím, jestli snadný, ale tak první gol jsem tam nějak tady do toho kopnul a on tam spadlo, jakože to si myslím, že to byl náhodný gol, ale druhý gol myslím, že mi to posadil Mondy na hlavu přímo a to už jsem to tam jenom uklízel a třetí z rohu taky, to už bylo asi to štěstí, že to tam, mi to tam padalo a prostě mi to tam, si mě ten balon našel a spadlo to tam. Dvě hlavičky, to je trošku kuriozitka u tebe, nebo myslíš, že hlavička je odměnou za tvoji práci, jak při tréninku pracuješ? To jako nevím, taky si nepamatuju, kdy jakoby naposledy bych si tam dal 2 góly hlavou, ale to je úplně jedno, důležité, že se postoupilo a jestli jsem dal já góly nebo někdo jiný, na to se nehraje. A něco to bude stát? To už mi kluci hlásili, určitě bude. Jaký to utkání dneska bylo, vzhledem k tomu, že s Duklou hrajete 2x za sebou? Dneska si myslím, že jsme jako byli celý zápas lepší, že jsme se ho zasloužili vyhrát a ten příští týden to bude úplně o něčem jiným, líp se na sebe připravíme, myslím si, že i Dukla bude hrát úplně jinak a bude to mnohem těžší zápas. Už trenér říkal v kabině, vyžeňte si to z hlavy, protože ta Dukla bude za týden úplně jiná. Jo, tak s tím musíme počítat všichni, hrajeme spolu 2x za sebou, teď víme tak nějak, co od sebe čeká, hráli jsme spolu a bude to prostě složitější a mnohem těžší zápas. Co dnes potěšilo, kromě toho vítězství, bylo i to, jak jste se prezentovali hrou. První poločas, což nebylo zvykem, byl výborný. Já si myslím, že jsme hráli prostě dobře, jsme to nenakopávali zbytečně, snažili jsme se hrát po zemi, čím si myslím, že jsme možná i překvapili Duklu a prostě všichni chtěli hrát a dařilo se nám prostě kombinovat a podali nám to góly.